Takže čau všichni, Sinister Sun, a v dnešním videu nebo vlogu se podíváme, co jsem udělal nebo zase proved bambulapce. <laughs> jako vždycky. A byla tam taková stížnost, že prej je tady málo světla. No, ono je to tak, že tady ty vlogy točím úplně bez světel. Takže tak. Intro, sponzory. teď, když budete odebírat můj kanál a vložíte slevový kupon Sinister 5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže věžte a nakupujte. 3D CZ. Otiskaře pro tiskaře. Takže, co jsem na té tiskárně vlastně vylepšil? Nebo nevylepšil? Doprasil a tak. za prvý. tohle je na jiný video. Tak, daleko lepší. A co jsem tady vlastně změnil? Takhle na první pohled to nic jako nevypadá, ale spousta lidí si stěžovalo nebo stěžovalo, spíš upozorňovalo na to, že když tady mám ty kostičky, že by, když mám otevřený, že by to mohlo spadnout to sklo hodně lidí říkalo, že si mám vytisknout ty risery a že to mám zvednout celý ještě vejš, ale mně se to zdá, že to takhle je dobrý docela. Takže jsem udělal jenom jednoduchý, jednoduchý jednoduchou úpravu v tom, že tady vzadu vlastně, jak jsou ty, jak jsou ty vodící lišty, tak jsem vzal kleště a odštipal jsem ten plast, aby to šlo celý krásně posouvat takhle dozadu, dopředu. No to si ukážeme. A vlastně to celý takhle jde krásně šoupnout dozadu. Musel jsem teda to AMS posunout víc sem, aby se to vlastně jako nepřevažovalo, ale ve výsledku je super, že vlastně teď mi tady vznikl ten průduch taky a ten horký vzduch může jít nahoru, aniž by vlastně tomu cokoliv bránilo. Jo, I ty otřesy, ty tiskárny tomu vlastně jako nevadí, že to, se jako neposouvá. Kvůli tomu, že to AMS je jako blíž. No, to, byl prv, to byla první věc, co jsem jako změnil. A druhá věc, co jsem tady změnil, a se můžeme vidět, je na hlavě. Takže si ji takhle šoupneme dopředu jedějíc, aby jsme na to viděli. A je to víceméně to, že jsem si tady v tom plastu vyřízl otvor na regulaci, tady je šroub na regulaci přítlaku na extruderu. Protože občas, občas někdo chci občas tisknu i TPUčko z externí cívky, takže si tady nastavím krásně přítlak a nemusím sundávat ten kryt, anebo nemusím vyndávat vlastně celý ten, celý ten extruder jakoby ven, musím to celý rozebírat. Jo, sice přijdu o záruku, je to prasárna, ale to mě nějak jako nesere. No, takže to je další věc. Další věc, je tady tiskový plát, teďkon ho tisknu hodně na PEJ a to z ty zrnitý PEJ podložky. Takže jsem se rozhodl, že otestuju i ty, ty PEJ podložky s těma vzorama, protože mi přijde, že je super, že když se ten vzor vlastně otiskne do toho, do toho na té spodní strany toho výtisku, protože je vlastně to, co se vytiskne na ten vzor, to tam zůstane v té první vrstvě. A ještě takový tip pro vás, když si někdo nechá tu obyčejnou podložku, ten cool plate, si nechá vlastně vy vygravírovat laserem logo, tak se to vlastně taky obtiskává. Jo, ale já to dělat nebudu, protože neznám nikoho, kdo by měl tak Velký laser a ani si do toho moc nechce, popravdě. No. A další upgrade samozřejmě proběhl v hlavě tím TZ Hot Endem, který má vzít měnitelný trysky, takže teď si můžu vlastně měnit trysky, jak chci. Můžu si tam dávat 0,2, 0,4, 0,6, můžu tam dávat i vysokotlaky a tak dále, a tak dále. Dá se s tím krásně pracovat už nejsem omezený jenom na jednu trysku, což je super. A v nějakým dalším videu si vysvětlíme, co budu dělat vlastně s, tady s těma kladkama vůči řemenům, protože vlastně z ty kladky jsou jediné kladky, po kterých ten řemen jezdí těma zubama, a ve výsledku ty zuby se vlastně přenášejí i na ten výtisk. A ono, jak je to v tom systému, tak jako nejvíc je to vidět, když hlava jezdí doprava doleva, to znamená, že na x ose je na těch stěnách výtisku vidět prostě ten pattern těch zubů. Jo? A dá se to řešit tak, že buď ty, se ty kladky vymění za vlastně vroubkovaný, ale je tam problém, že musíte takoby uh, najít takový vroubkování, aby odpovídalo tomu řemenu. A nebo se to dá vyřešit tak, že se ta kladka obalí vlastně páskou na, uh, na kabely do auta. To je taková páska, která z jedné strany lepí a z druhé strany má takovou textili a ono to vlastně uh, vlastně vyfiltruje to vlastně vyfiltruje ty, to skákání těch zubů po, po té po kladce. No, takže to se ještě dořeší. Udám na to special video, protože si myslím, že je to docela závažný a že spousta lidí to netuší a neví, že vlastně ten pattern toho, toho řemenu vlastně se může přinášet tady tím způsobem, jo? Což je jako důležitá informace, se taky myslím že jsem to hledal na redditu a je tam o tom spousta, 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 spousta příspěvků, který prostě to jako odsuzují a řeší a, a tak dále, tak dále. A samozřejmě bych ale ještě taky zdůraznil, že nikdy bych nešahal na ty napínáky vzadu. Pokud vám to tiskne vlastně jako kruh, tak bych nikdy nešahal na napínáky, protože ten návod od bambulabu na to napnutí těch řemenů je poloviční a není dobrý. Jo? Takže dokud vám to netiskne ovály místo kruhu, tak na napínáky řemenů nikdy nešát. pěkně. A další takové vylepšení, na který jako bych se rád zaměřil, je, že si tu tiskárnu nějakým způsobem obrendujeme pro kanál. A já jsem myslel, že nechám vyrobit tak jako nálepku vlastně od spoda až nahoru v nějaký asi takhle a že bych napsal Sinister Sun že bychom si to obrendovali a tady do, do rohu vyšla nějaká grafika nějaká anime postavička nebo něco takového no, aby to bylo takový odlišný to samý se může udělat i na rezintiskárně, kde se taky může nalepit nálepka sinister sám. Trošku to sjednotit do toho kanálového workflow, jak se říká. No a to by bylo asi tak nějak všechno. Samozřejmě se můžete těšit na další videa s Bambulapkou, s nějakýma vylepšeníma, dalšíma Můžeme si říct, jak fungují, nebo konečně říct, jak fungují ty prokletý papírové cívky vůči těm originálním plastovým, jak vůbec funguje AMS -ko po, po delší době, jak funguje bambulapka po delší době, na co si dá po delší době pozor a tak dále. A tak dále. Takže nezapomeňte odebírat kanál a nezapomeňte dávat komenty, lajky, sdílení zvoneček a tak dále a tak dále. Takže jo, u nějakého dalšího videa takhle s bambulapkou nebo s rezinou později zase čávez a nezapomeňte, ať to tiskne, ať to vždycky tiskne dobře. Tohle. Tak čau.